Ještě chvilku. Ty vole. Má jak cipluš, ty vole. Napíšu, jak správně zapínat bundu se šátkem, ne? Drž krávu. Vole, to seru. Vole, to zapnu, ty jo, to, na tohle musím dostat 50 000 lajků, ne? Ticho! No bub! Stejně to je na hovno. Vem ho, to bunda vyhodí mi, ty vole. A že ne? No. A půjdu nahatá, ne, ty vole. Hej, mi nomé narostly kozy, ty vole. Čím to je? No to pak nevím, co čumíš. Vole. Ty ale to chce šikovný ruce, ale. Ticho buď, ti říkám. Není rozjetej ten zip? Já tě rozjedu, Mirku, na soně. Ta bunda je... Ta bunda je jasná, vole. Ne, nebudu se rozšilovat, takže ne, ty vole. Já vím, čím to je. To těma kozama, víš? Ne. Ne. Týři, ty. No, já to vidím na novou bundu. Tak teď půjdu koupit si novou bundu, ne do centrálu. Pomaličko bych to dala jistě. Kdyby náhodou se rozjel, tak to všem řekne. Boje, či dědu, boje. Já bych to nezapínal. Yeah.